No, i tak to bylo hezký, dobře. Dobrý den. Nevím, jestli se zprávě na exekutorském úřadě. Na mě přišla nějaká exekuce. A já bych to chtěl nějak se s tím nějak vypořádat. Na mě. Teda i na manželku teda, no, ale... Chci zaplatit ten dluh a chtěl bych vyčíslení nákladů. Tak 18 316 korun to je v dnešní dní. No a... No a... To máte v té výzvě, no ale tam máte jednou 13 tisíc, jednou... Jednou tam máte, po každý tam máte něco jiného. A... No to nám dali na družstvu, no, to nám dali na družstvu, no. Tady máte, no. Ta družná částka, ano, tu vám chci zaplatit. Tady to jsou náklady právního zastoupení v exekučním řízení, náklady soudního exekutora. No, jo, ale máte podle nového zákona ten oprávněný je povinný. Počkejte, podle tarifu. No, tohle jsou náklady oprávněného. Ano. Paragraf 142a vám něco říká? Ano. Tak o čem se bavíme? No, máte tady výzvu, předložil vám výzvu, že mě vyzval k úhradě dluhu? Ale ne, počkejte, výzva se předkládá pouze před žalobou, ale žaloba už byla podaná v roce 2012, to byl ten rozsudek 2012. Ta výzva, o které vy mluvíte, ano, by se musela podávat teďka, ano, pak by teprve proběhl soud a pak teprve... Ne. To je jiný postup v tomhle. Ne, prosím vás, máte tady někoho, kdo rozumí zákonům? Na co se vydával nový zákon? Od nového roku platí nový zákon. Ano. Tak, o čem kde se bavíme? Kde výzva se dává před žalobou? No, a exekuční... Ale tady se žalobu nejde. Živý, pak si ze mě děláte srandu. A tady nejde žaloba, tady to je návrh na nařízení exekuce, to je úplně nic jiného než žaloba. Ten zákon se měnil právě kvůli exekucím, aby nedocházelo k tomu. Ano, no tak vidíte, tak o čem se bavíme? Ale... No tak je to pravda, nebo to není pravda? Takže mě asi moc neposlouchat. No nebudu poslouchat vaše nesmysly. Já vám jdu zaplatit 9 tisíc, já si jdu splnit svoji povinnost a žádám vás, abyste vystavili doklad o nákladech. Já vám vystavím vás... doklad o zaplacení částky 9 tisíc. Ano, tak. Protože nákladu exekuce vystavuje to zaplacení. No a předem vám upozorňuji, že jestli tam dáte tohleto, tak na vás podám trestní oznámení. To vám předem teďka tady na rovinu říkám. Na nás podáte. Na vás, námi. Protože je to částka převyšující 5 tisíc korun. A to je trestný čin. A já jsem vás rozuměl s tím, že ten oprávněný nevyslal výzvu. Ukažte mi výzvu. Nemáte výzvu. Takže pokud tam dáte tohle, tak vás předem upozorňuji, že na vás podám trestní oznámení. A teď vám chci zaplatit 9120 korun. Děkuji. Takhle vám předávám dopis, jestli můžu poprosit o převzetí.
A ústně vás vyzývám, abyste se nedopouštěli protiprávního jednání. Můžete na vás můžete telefonní kontakt? Určitě. Máte nějakou právě zástupce, na kterou... Nepotřebuju, já si obhájím sám. 86. Ano. 00. 20. A ještě, když vy mě teda vyzýváte, tak já vás jenom poprosím. Když nebude zaplacená ta částka v té výzvě, tam máte napsané, že to je náloha na snížené náklady služby exekutora. Samozřejmě, že když ta pohledávka nebude do 30 dnů uhrazená, tak to znamená, že ty náklady služby exekutora budou v plné výši. Já jsem se chtěl dostat, takže vás vyzývám k tomu, abyste mi vyčíslili náklady exekuce, přičemž vás výslovně... Já jiné náklady exekuce, než ty, které máte v té výzvě, nemám. No ale ty jsou nezákonné. Znáte nález ústavního soudu? Vy si tam učtete paušální náklady a to je v rozporu s nálezy ústavního soudu. A paní Mendelová, to je dobře, to jsou se znám velmi dobře, jak přijde. No. Konečně někdo. Od jednoho šmejda přesedla vaše rodině. Od jednoho zločince přesedla druhýmu. Pana Vyšvádera. Pan Vyšváder je... Vy jste slušnění, vy se chováte jako dobytek, vy nedodržujete zákony. Kdo nedodržuje ty zákony? Vy? Nekřič na fleč. No, tak se chovejte vy normálně. Dobrý den. Mám tady problém. Paní kolegyně vaše zřejmě nezná zákony. Takže já je znám výborně, určitě víte, jak dopadl kolega Vyšváder s těma nákladama, to asi možná víte, chci od vás, abyste mi vyčíslili, já jsem uhradil dneska dluh, včera mi přišla výzva, dneska jsem uhradil dluh. Já jsem uhradil to, co dlužím. A chci od vás, abyste mi vyčíslili náklady exekuce. Vy máte vyčíslené a s těma nesouhlasím. Protože tam jsou paušální výdaje a jasně vám znovu opakuju, ústavní soud, respektujte nález ústavního soudu. Ústavní soud řekl, že pokud to uhradím dobrovolně, jste povinni to vyčíslit ve skutečných nákladech. Žádnou paušální částku vám dávat nebudu. Tak nám ji nedávejte a budeme to vymáhat. A teprve, když to pro mě vymožím, tak tam nedám zavřítat. Ještě jednou. A pan hlavně nesouhlasí s nákladama právě? A nesouhlasím s nákladama, protože... Vy nesouhlasíte, pane Veselé, nikdy s ničím. Jako tady bavíme se... Ale zajímavý je, že jsem to u ústavního soudu vyhrál, že jo? Víte co, vyhrál to úplně v jiné věci. Mě ten nález vůbec nezajímá. Takže, buď. To budeme dál vymáhat, bude vám tam... Já si to nahrávám, vás nálezy ústavního soudu nezajímá, jo? Tato věci mě teď momentálně nezajímá. Váš dluh u našeho úřadu prostě činí to, co máte nedoplatek podle té výzvy. Pokud ho nedoplatíte, budeme ho nadále vymáhat. Případně vám tam vydám okamžitě příkaz k úhradě nákladů exekuce a podejte si do něho námitky. No tak to... Tak to jsem se chtěl, takže jak se domluvíme? Já jsem chtěl, aby mi vydala nějaký o těch nákladech exekuce, abych se proti tomu mohl odvolat nějakým způsobem. Paní vám to nevydá, protože to není právě. No, já jsem jí tady říkal, že jí zaplatím 9 000 a abyste mi připravili ten výčet těch nákladů, protože se proti němu musí odvolat. Tak proti tomu podejte námitky, já vám to vydám. No. Takže se takhle domluvíme. Ale budu normálně pokračovat, takže vy počítejte s tím, že si to mezi tím třeba zablokou na účtu a to jde. Já jsem schválně, protože jsem viděla, že jste to vy, schválně jsem nic neblokovala, ačkoliv ty součinnosti už přišly. Udělala jste nám ostudu v baráku. Jakou ostudu? Já jsem vám jenom doručila. A kdo psal tu výzvu tomu doručstvu? Jenom, vy řekne jenom, ale já mám ostudu v celém baráku, kvůli 9 000. Pane Meseri, já nedlužím, dlužíte vy, prostě jenom jsme zjišťovali majetkové poměry, já to nemůžu jít se zastupit. Vy sama mluvíte o účtu, proč jste mi teda, vy chcete blokovat byt za 3 000
my jsme vám tam vůbec nic neudělali. Píšete výzvu, píšete výzvu. Ano, je to jenom součinnost na základě, které jsme vůbec nic dalšího neudělali. Ne, já se s váma chci rozumně dohodnout. Naopak, buďte rád, pro Boha, udělali jsme jenom součinnosti. Já se chci rozumně dohodnout. No. Nechci dělat problémy. Obráceně, nedělejte problémy mě. Respektujte, ještě vůbec nic respektujte nálezy ústavního soudu. Tak si podejte ty námitky, argumentujte tam, čím chcete. Já to postoupím soud a si to udělám se. No, tak jak se teda domluvíme? Až odejdete, až na to budu mít chvíli, vydávám tam ten příkaz vám pošlu. No. Podejte si do něho námitky. A mezi tím ale které si budu pokračovat, že ty náklady nejsou vymožené. Stejně tak nejsou vymožené náklady toho právě. A co to znamená, že budete pokračovat? Vydám exekuční příkazy, které jsem doteďka podržela. A dobře, a co to pro mě obnáší? Pro vás to znamená, že tak jako tak, až si do toho podáte cokoliv, než o tom bude definitivně rozhodnuto, tak budete mít třeba ty prostředky někde blokované. Takže říkám, takže, nevím, já se s váma chci. Žádný další první v tom řízení jsme nedělali. Taky nedělejte. Tomu, nedělejte. Nám se léta, protože jsem to dělala takhle a vám se to zase není to líp, chcete od exekutora pro Boha. Proto vám když pošle, aniž by vám cokoliv postihnu. Ne, pro ne, Boha ten nejlepší možný přístup. Boha se mám všechno postihnout a teprve vám to poslat. Ne, já tohle hodnotím, ale obráceně od vás chci, aby nenastala ta situace, jako když jste byla u pana Vyšvádera. Že jste mi naúčtovali, no ale proč jsem teda to u toho ústavního soudu vyhrál? Pro Boha, když se o tom celou... Já nejsem. A není to můj případ. Není to moje věc. Vraťte se teda v téhle věci. Proto... Já vám tam vydám to půjne, pošlu vám ho, vraťte se, máte 8 dnů na námitky. No. Já to poslouchám soudu, že tím jsou dělat se. A tak si prosím vás, chovejte rozumně, já se já s váma... No, neříkáte, že v tom budete pokračovat. Ale to je, samozřejmě, není ta exekuce není ukončena, to znamená, nejsou vymožené náklady oprávněno a náklady exekuce. Je to situace, kdy já nadále té exekuci mohu pokračovat pro vymožení nákladu oprávněno a nákladu exekuce. No a to už byste mi blokovala účet, když je to jenom o tom, co domluvit o těch nákladech. A já ne, to je o nich rozhodnout a to je rozhodnout o těch konkrétní výši. A já nemůžu čekat, že mezi tím rozbit půjdete, já ten čas vyberete nebo uděláte cokoliv jiného. Vy se teď můžete otočit domů a já mezi tím, že dojdete domů, budu mít příklad té bance. Teď vám nerozumím. Zde to furt. Nemám problém. Absolutně nejvíc. Nemám. Já vám znovu říkám. Tak dobře, tak se domluvme. Když mi to tady teďko celé zaplatíte, pojďte se hádat o ty náklady, pojďte to nám zkovat. Když to vyhrajete, my vám to zase vrátíme, ale když to necháte, tak já vám dám, necháte to v tom stavu, v jakém to je. Tak já vám dám 5000 zálohů. Ne, dáte nám to podle té výzvy celé. A podle, nedám vám, 5000 vám nedám. Klub, nezlobte se na mě, to je prostě nezákonný postup. Já vám to podle vyhlášky, ta vyhláška je platná pro Boha. Paní Liliová, náklady oprávněného v exekučním řízení nemůžu uznat, protože nemáte v ruce před exekuční výzvu. Vždyť ten zákon pro Boha proč vyšel v tom novém roce? Proč já asi ten zákon... Výzvu vůbec nepotřebu, takže exekuční výzva je něco úplně jiného, to je před nalézacím řízení, pokud ten oprávněný chce, aby mu byly přiznány náklady v nalézacím, nikoli v exekučním řízení. Vy to dělali, paní Mildová, takhle jste mi lhala, přesně takhle jste mi lhala. Já vám nelžu. Takhle jste mi lhala, paní Mildová, přesně takhle jste mi lhala. Když jste byla u pana Vyšvádera, tak přesně takhle jste mi lhala a znovu vám opakuju, že jsem to u toho ústavního soudu vyhrál. Takže mi prosím vás, nelžete. Já vám nelžu, vám říkám, co je to vyhrál. Paragraf 142 od nového roku je v zákoně paragraf 142a. No, to tam není, ten je tam od nového roku. Ale ten se týká nalézacím řízení nikoli exekučního. Tam... Tak jak je mezi tím rozdíl, vy tady zkoušíte kolegyně, jestli je právník, umí právo nebo neumí. Já právník jsem, ne. Neříkám vám blbosti. Ne, dobře, ne. Nikdy ne. Jsem vám dal, ale jednou to schválení vždycky slušně a na rovinu. Ne, jako, samozřejmě. Jestli se chcete hádat, ne. Nemáme tady na to prostor, nebudu s vámi dohadovat. Buď to doplatíte. Nedoplatím. Dobře, když nedoplatíte, Jsem ochoten vám třeba dát, já, abyste neříkala, prostě pro mě není problém zaplatit. Já to vím, že pro vás nikdy není problém to zaplatit. Pro vás je problém ten princip prostě. Vy to vždycky necháte dojít až do té exekuce. Vy to, abyste to řešili. Pro mě není problém těch 5000 zaplatit. Sama dobře mě znáte. Já to vím, protože... Není to pro mě problém. Prostě jako to nikdy neudělá. Ale budu se bránit proti těm nákladům, proto vám to říkám. No, tak najdeme rozum. Tak najdeme rozumné řešení. Znova, vy říkáte, že půjdu a vyberu, nevyberu. Prostě pro mě, jestli vám dlužím teďka nějakých 8 tisíc nebo kolik, pro mě není problém vám je zaplatit, ale já se jim budu bránit. Ano,
Já to řeknu. Já se jim budu bránit, o to tady jde. Pravda jsem, ale pokud je nezaplatíte, tak vy víte, že prostě ta exekuce nebude ukončená a já můžu vydat exekuční příkazy, které jsem tam doteď nevydala. Na té věci a budu čekat jako další dva roky, než potom bude rozhodnuto. Nebudu. Mezi tím vám tam uteče ta spolupitím tam. No vlastně já vám tam ten příkaz ani nemůžu vydat vlastně. Protože vám by tam mezi tím utekla ta lhůta na ty poloviční náklady. No. Takže vy pokud ty náklady nezaplatíte, prošlihnete tu 31 lhůtu na tu poloviční odměnu a tím pádem prostě budete s těma nákladama jinde. Tu chvíli tam nebudete mít na našich nákladech jenom 3950 nebo kolik to tam bylo. No. A budete tam mít 7800 No. Takže, tak co s tím teď, no? Co s tím? To se vám říkám od začátku, zaplatíte to a pak se pojďte dohadovat. To je to, co se vám nelíbí, to, co se vám nelíbilo nikdy, ale na chvíli, kdy to vyhrajete, tak já vám to vrátím, ale neuteče vám tam za 30-denní lhůta. Vemte to. Prostě jako ve chvíli, kdy to uděláme, já ten příklad tam nemůžu vydat, protože já to nemám zaplacený prostě. Já tam ty peníze v tom smyslu nemám, já ten příklad tam nevydám, protože nemám jistotu, že v té 30-denní lhůtě to bude zaplacené a ta 30-denní lhůta je jediná pro vás, ta benefiční. No. Ve chvíli, kdy to budete rozporovat, já už to neudělám, to nejde. Takže. Když to zaplatíte, vydám příkaz, pošlu vám příkaz, podejte námitky, když to vyhrajete, vrátím vám to. Tak je to máš tak. Obránit, no. Já vám to teď hned, teď se nemůžu rozhodnout podle něčeho, co prostě nemám, prostě a říkáte jiné věci. Ten nález není závazný pro všechny osoby, věci, pro všechny lidi z téhle republice, tedy závazný v tu chvíli, to je konkrétní věci. To všechny osoby. Pokud máte nález v konkrétní věci, pokud máte nález, který se týká nerušení vyhlášky a tedy je to úplně jiného. No, je to nákladu exekuce. Já to ještě.